OK, proč si dobré ráno, je 7:38, spudil jsem se, takže mě ráno, budu si dát zase potom snídaní a se vidíme až potom, takže dobré ráno a proč si dobré ráno. Okay, budu si hrát tady na Xboxu. Hrát tady Sea of Thieves a vypadá to docela skvělý. Ok, budu si 12:54 a jdeme se rodiče teda do té Břeclavy, takže se vám ozvu až potom, takže se zatím mějte a uvidíme se potom, takže zatím ahoj.